To je Buzaran, pojď sem. Tak. Tady. Na druhé straně. Oni to na mě vzdají hlavně. Jo, přesně. Hoši, vítězství. Tři lidi, ty vole, no. Dva. Zaptej ho už. Kde? Jo. To si děláš srandu, ne? To je. Nice. Co za... Uá! Ty vole. To není možný, jo, ne? Padá tu nevím. What? Les už nahoru. Ne? What the fuck? Dobrý, pohodě. Strako sám. Nebudeme poslední. Žlutá vlajka, on možná bude safety car. Ježišmarja! Co se to tu stalo? No. To je, vole! Má se tady něco vůbec? Já vůbec nevím, kde se co dělá, vole. A few moments later. Unana! Já jsem taková píča, proč jsem si nevšiml toho dalšího do prdele, já jsem na to... Co to bylo? Jak? Chudák, já zraněl, vole, přišel a vůbec neví, co se děje, vole. Teď se řešil nějaký Batmaní, fake Batmaní, vole, kdo je Batman, kdo není Batman. Prostě máme ve hře Batmana. Ale Anika je Batman. Anika mu nevěří, proto je to fake Batman, vole. Ne, protože Anika je Batman. No ne, protože Anika nevěří, že on je Batman, protože Anika ví, že ona je Batman. Takže proto nevěří Batmanovi, že je Batman a myslí si, že to je fake Batman, vole. To je úplně jednoduchý. Takže vlastně jsme tady všichni zmagořili a už bychom to neměli chlastat ani hulit. Jednoduchý. No já jsem nezmagořil, vole, já jsem naprosto střízlivý a naprosto nezhulenej, vole, takže já to chápu. Nejste na drogách. Tak ne. Jdeš hodná? Babi, nebo mami, nebo co si zač? Ahoj. Do píči, vole! Já se na to vysenu! Co je? Co děláš? Nic, akorát zabijím. Čas. Pa! Maria Anderson, where are you? Show me yourself. I know you are here with me. Ty pizdo. Co zase boucháš? Hoci. Ty pojebaný hovado, where are you? Give me a sign. Make some... Give me a sign. Where are you? Next. Ukáž se mi, show me yourself, where are you, show me yourself. Kurva, tady když je ten... Show EVP a again show... I don't like wine. I like beer. Dobrobiče! Nen si buď hodná! What? Show me yourself, tenhle zvuk jsem si pevně, že tady to vyprobalo něco. Show me yourself! Idiote, come to me and show me yourself. To si... Já jdu do prdele! Sorry, tohle to je hnus, já jdu do hajzlu, tak tohle to bylo absolutně hnusný a v životě nechci nic takovýho, žádný barák.
Co se ti nelíbí zas? Pavouk. No, Rafa říkal, no, že možná jste to měli veselý. Aha, vytvořeno, co se zase vytvořilo před 4 minutami? Hele, kastelán. Já ti dám kastelán. On už chtěl ten dělinka, bratřík? Tak nevím.